Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Polívka. Vladimíra Polívku znám od útlého dětství, tak útlého, že ani nepamatuje, že ho znám. Já si to pamatuju. Jo? No. Jako takový hezký zážitek? Ani ne. Že si zahlíd slunce najednou? No ne, spíš měsíc. Měsíc. No ale tak měli bychom říct, když seš Vladimír Polívka, někdo tě může podezírat, že seš syn Bolka Polívky, což bychom měli potvrdit, ale je důležitý uvést taky maminku, což je Chantal Poulin. No jo. Protože táta to je tam je neobyčejně na začátek, jinak by nevěděli, co si myslet lidi. Tím se netrap, protože rodiče nezapřeš. No. A na druhou stranu, já vím, tak tam je ten syndrom slavného otce, ale na to já mám jednoduchý recept, tatínek by mohl být taky slavný jako Babinský. A to je kdo? No právě, tak ty už ho neznáš, ale... Nebo prostě někdo známej negativně, takže to by bylo horší mít takový otce. Takže tohle ještě dobrý. No docela jo, nebo tak... No. To jsou kvalitní rodiče, takzvaně. No, ale tak měli bychom říct, že dneska seš mladý nadějný herec, který má za sebou první filmy, i divadla, i Národní divadlo. Teď no. Zase bude Národní divadlo, že jo? Teď bude zase. To bude Manon Lescaut, nebo co? No to už bylo, Manon Lescaut, no ano. A tam jsi dělal Degrieho? Degrieho. To je například role, kterou si já u sebe vůbec nemím představit. Proč ne? No to je takový ten krasavec, že jo? Jo. Co hučí do té Manon, aby uhnal. No. To je jako nikdy jsem o to ani nezá... A o tom se přede mnou nikdy nemluvilo ani jako v místnosti. Ale proč ne? Proč ne? Já nevím, jestli musí být Degrie nutně krasavec. To by měl být hlavně... Já jsem nemluvil o tom, že jsem ošklivý. Já jenom říkám, že nikdo mi to jako... No, vy jste se tak jako znehodnotil, tak jsem to chtěl napravit. Ne, já jsem říkal, že nikdo o tom nemluvil, nevím proč, a tohle vysvětlení neberu, jako... Dobře, no, tak... No, jakože, protože kdybych já byl ošklivý, to by znamenalo, že ty jsi hezkej, no, to je legrace. Nebo máš pocit, že jsi hezkej? Nádherný. Jo? No, jednoznačně. A jak jste to přišel? Já jsem se... Podíval jsi na se a řekl jsem se při porodu podíval na matku a řekl jsem si, to je jasný. No to jo. Ale ne, tak... Přišel táta, řekl jsem si, možná mám navíc. No, ale... tak já znám spoustu těch tvých... co je? Ne, já to... Tohle táta nemá. Táta má tohle, ne? Já jsem nemluvil o tátovi. A o čem jako jsi chtěl mluvit, nebo co? Dneska ulítli ty ptáci ze zoologický, čet to? To jsem čet, že, no, prý, sníh, já myslím, že prý sníh poškodil síť. No. Jak je to možný? No, tak on je těžký. No vy jste, vy máte odpověď většinou na všechno, takže... No na tohle to není tak těžký. Ne, jak ne. Může sníh poškodit tu síť? Jak může sníh poškodit? No sníh může poškodit i jako jiný věci. Protože metr sněhu, kolik myslíš, že váží, když je to třeba metr sněhu do výšky 10 cm? Metr čtvereční. Hanko? Počkejte, na to jsem moc hezkej. Na to. No, a já na to mám taky odpověď. Víš, kolik váží? Kolik? Hodně. Ale pak, já totiž vím řadu věcí takhle z vyprávění od maminky, že jo, od Chantal, o tobě, a ty nevíš, že já je vím. No a toho jsem se bál. Nebo ona o tobě vždycky mluvila hezky. Je to maminka je přece. To maminka. No. Je to maminka. To je neopodstatněná láska. Jo, ne? Ty máš tyhle teorie na to. No ne, že tak u toho otce si většinou to člověk tak musí jako vybojovat a u té mámy to... No tak ta máma mateřská je přece taková... No to je jasný, no ale neopodstatněná, tak když si to dítě porodí, tak to je docela podstatný, ne? No to dobře, tak kdyby se to dobře, no tak dítě, jako když takhle, má svoje. Asi, takhle asi ano, no. No. Jestli bereme za výkon porod, tak v tom případě... No to je pořádný. No teda. Já to nevím. Takhle, Vladimíre, pro tebe to nikdy velký výkon nebude. A... Já musím...
Já nebudu přítomen. Ještě důležitá věc, můžeš se ptát táty, ten s tím má poměrně bohatý zkušenosti. Tvůj podíl na porodu bude jenom radostný. Jo. Ale, no to je jedno. Maminka prostě tak občas mě informovala, pak vím, že jsi odjel do Kanady na nějaký čas, no. To bylo zajímavý, že jo? No to bylo, to bylo. A to jsi dělal proč? To jsi tak jel na zkušenou? Tak protože jsem vlastně tak nějak potřeboval se zbavit těch vlivů, no jo, bylo abys moc. Nebyl ten polívka mladý a... No, tak ono teď už to zní jako sranda, když tady sedím na tom červeném gauči. No ne, ale tak proč jsi chtěl jako poznat něco? No protože jsem tak potřeboval se tak trošku informovat o sobě, aniž bych potřeboval nutně vědět, že to je ten mladý, anebo od přátel, který mi říkali, že by měl tohle, nebo těch vlivů bylo strašně moc, v 19 letech každý říká, ať se pro něco musí rozhodnout, člověk se má tak jako rozhodnout. Podle mě to je trošku předčasný, no. No to podle mě taky, no a tak v té Kanadě, co jsi o sobě zjistil? Nebo ty jsi tam byl půl roku s tím, že nic a zpátky? No ne, já jsem zjistil, co mě baví, aniž bych byl pod tím tlakem. Já jsem tam opravdu navštěvoval i tu školu pantomimy, divadelní školu. Já jsem tam začal. No. A vlastně jsem to tam, typu já jsem nebyl přihlášený, a to já jsem tam začal dělat. Začal, když jsi tam byl nějakou dobu. Tak jsem si tak řekl, že vlastně proč se prostě pořád omezovat na ty vlivy, takže mě to baví, že to zkusím. Že si to zkusíš. Takže to si začal tam. Ano. A pak si přijel Adamu. Zkusil Alternu. No. Alternu, alternativní. Alternativní a loutkový. A loutkový, ano. No, já mám tady loutku. Jo? Já jsem takový Matěj Kopecký dvě. Ale, no, takže vlastně tam jsi si na to přišel sám, že tě to baví nebo zajímá. Mhm. No já jsem přijel zpátky prostě... Sakra, 4 měsíce. 4 měsíce. No úplně to stačí, já jsem se vlastně zas tak jako neinfiltroval. Jo. Já jsem to chtěl být vlastně sám. No, to chápu. To hrozně pomohlo. To chápu. No. No a jak se na to koukala maminka, tatínek, když si řekl, že bys si zkusil Damu? No tak táta o tom nevěděl, teda dokud jsem se nedostal. V těchto rodinách se tají před otcem většinou. No, však právě proto říkám, ta opodstatněná, neopodstatněná. No a u té mámy jsem to ta samozřejmě od začátku věděla a... No tak říkali, no tak co, no tak... A táta řekl, tak jestli myslíš, že na to máš. Já jsem si to nemyslel. Měl jsem mu říct, ty seš neurčitým uklidněním. Díky mu za tebe. No, ale všiml jsem si, že když jsi třeba dělal teďko ve filmu nějakou postavu, tak jsi si udělal takovej týdenní studijní pobyt na pumpě nebo kde, že jo? No, já že jsem... Že tam tak jako pobyl, abys to trošku poznal. To jsem se vlastně... To mě vždycky zajímá. A kdyby jsi měl teda nějakýho milence hrát, milostní scény, tak si taky uděláš tenhle studijní pobyt? No to záleží asi jaký, no ten Degrie. No tak když máš na milostní role, tak jaký pobyt no, myslíš si asi dělal? No tak to bych zvolil spíš cestu jako do kostela a zpátky a takhle chodit jenom. Abych chodil takhle Degrie. Jak do kostela? Ne Degrieho, já myslím třeba ve filmu, když ti dají roli vášnivýho milovníka. Tak jak... No tak to já bych to asi zkusil nejdřív doma, kdyby se to nepovedlo. Doma? Tak bych asi jak zkusil. Jak doma? No doma. Jak ale doma? No já nevím, kde to budu hrát, toho milovníka. No ne, ale jak bys si zkoušel doma? Já myslím, když seš tenhle herec, co dá rád si tu praktickou zkoušku, ano. No tak to dělá řada herců a já si vždycky představuji, jak to dělají u těch oblastech. Třeba když má roli milovníka, jako nějakého náruživého sexuálního štvance, ale pozitivní chlap je to jinak. Jako, jinak dobrý. Dobrý chlap. Jako. Jinak dobrý chlap. Jako je to dobrák, ale tohle ho trošku trápí. To zní no jako tak opravdu... kam jít na praxi teda, jako, nebo co? A ty říkáš doma, no to nevím jak. Já právě přemýšlím teďka... No abys nedělal praxi jenom na tyhle ty věci, že jo, tak člověk to má držet potom. No jasně, já jako... tomu rozumím, já jenom přemýšlím, jak bych tomu přistoupil, já říkám právě, že abych začal... No ty jsi už hrál takový role, ne? Náruživý. No náruživý, ne. No, náruživýho jsem ještě nehrál. Náruživýho, ne, no to je za dveřma ta role. Oni tě nechají, aby se rozhejbal a pak to přijde. Jo, to... Ale... 50, milovník... 60. No to už pak, to ne, tam už se to jenom vypráví. Jo. To je dlouhá scéna v křesle. Ale. Dobře, ty přece, když hraješ tyhle ty takový, dělaj ty... Rozumíš? Co to bylo? Co to bylo? Tohle nemůžeš dělat. No tohle, když uděláš jako milovník, tak je to zničené.
Tak se aspoň někdo zasměje, ono to taky není od věcí. Já vím, ale to je milovník, který je nemocnej, nebo co? Ale prostě. To je hrozný, to vypadá... Mano, je můj osud. No, ne, ale, že jo, tak ty hraješ takový ty dlouhý pohledy teďko. To je záběr, který já nikdy neměl. Já jenom kouknu do kamery a už švenkovala někam. Zabdrála. Oni švenkovali. No takže, ono to je i jiný herectví, rozumíš? Tohle kladný herectví je jiný. To je takový, jo, to, je. To je, pod to jde hudba často, pod ten tvůj pohled. Jo, v tom filmu. No ve filmu, ale i v divadle, že jo, že oni pak přijde ten kladnej a ten má úplně jaksi jiný doprovodný instrument než ta negativní role. To, no, to je pravda, ale mě, já nevím, já mám asi problém, že mě vždycky bavily jiný role, ne? Jako když jsem se díval to teda je, na ně. To tak bývá. No. Že já baví ten vždycky... protipo, no, ale oni ti ho nebudou dávat. No už ti dali něco takového negativního? No dali, v té pohádce, teď jsme natočili tu Řachandu, tak tam hrajou takovýho blbce. No blbec je na rozhraní. Ale hrajou to blbě, no. Já jsem se tím uklidňoval, když jsem hrál blbce, takže to je tak na rozhraní. Jo. No já jsem to teda zkusil si aspoň takhle, no. Jinak bych musel sežrat prášky, já hrál jenom gaunery a blbě, takže... Já jsem si říkal blb... No jako, abych to skončil, tu kariéru, jo. Protože já nic pozitivního nikdy nehrál. Tak mě, když tak pošlete, to mám taky občas zapotřebí. Ne, ale tak blbce je někdy hrá docela vděčně. Jo, jo, tak no, blbce, hlupáky, no. Harlekínky, takový. A tam je zajímavý, jak ti to jde hrát blbce? To no, mě šlo vždycky dobře. Jo, no. Mě vlastně taky. Já to udělal civilně, oni výborný. Já to hraju blbě, ale... No řekli, to je ono na první, já mám... Ten kluk je přesnej. Jo. Já mám pocit, že to hraju blbě, ale cítím to dobře. To je většinou problém. Jo, že zároveň cítíš, jak bys to měl hrát, ale nelze se tam tak snadno dostat. No jasně, to je problém citlivých špatných herců. No a třeba maminka se chodí dívat, Chantal? Ano, maminka chodí poctivě. Že jo? Ano. No tak budeš by ne. No tak mám... Ona má teda tu neopodstatněnou lásku, že jo? No to má, no. No. Jako porod mě nezachrání. Hele, a ještě mě řekni to, já jsem s maminkou taky něco prožil a jedna z věcí, na kterou nemůžu nikdy zapomenout, je, jak se s ní jezdí autem. Mhm. Už jsi s ní někdy jel? Jel, no. Jel? No ano, jel. Kolikrát? Vlastně víckrát než vy, podle mě. Ono jo, to, gratuluju, že jsi to přežil. Já to jako... No? To je... Znáte film ten Armageddon, jak startuje ten Bruce Willis a tak se mu vždycky pošle ta hlava, když mě to přijde geniální, no, protože no, podle mě... Já to neznám ten film, a znám to s tvojí mámou v autě. No. To byl můj Armageddon, vždycky. A do toho říkala historky tou svahilskou češtinou a... Ale do toho... Ještě telefonovala... Já včera byla tam a to... To nečíla to... Ona jede takhle, telefonuje... Jo, ještě tady telefon. Tady má Dias, tady má propisku... No. Ne, já neradovat z toho, počkej, tady moment, křižovatka... A pozor, ještě jedna věc, na to, že jsme byli nejrychlejší v Česku, jsme nikam nepřijeli dřív než ostatní. Protože jsme vždycky přejeli na křižovatkách. Jo. Odbočky. Máma jezdila rovně. No, tak tu zatáčku, kdyby vzala, tu nesedím, ale... My jsme se pak dobržovali, vraceli na tu správnou a tam jsme dojeli za těma, co jeli 80. S motýlí nohou, hele, aby jim to nežralo. Jasně. A my přijeli 20 minut po nich, ale celou dobu 200. Máma říká, jediný, co neumím setřít, je auto a muži. Tak když vás, no, když vás tak... veze v autě, tak to má dvojmo. Já vím, no tak já jsem pro ní byl takový vadnej diesel nějaký. Ale to se nedalo zapomenout, ale ona jezdila jako výborně. Akorát si člověk říkal, mám to zapotřebí. Mně jediný, co napadalo cestou, byla závěť vždycky. Neopakoval jste, s tím, že jí neodkážu ani nic.
Ani plnou nádrž. Každopádně, pozdravuj doma. Moc rád. A oba rodiče. Dobře. Vladimír Polívka.